Ahoj, zdravím všechny do Litvínova. Doufám, že si to tam dneska užíváte. Bohužel díky koronaviru se raději nezúčastním. Nesmírně si to vážím a chtěl bych poděkovat všem, co se podíleli na uskutečnění téhle akce. Je moc pěkný vědět, že se najde spousta lidí, kteří pomáhají lidem, co se dostanou do vážných životních situací. Takže závěrem vám přeju hezký večer. Ale hlavně, to je nejdůležitější, hodně zdraví. Mějte se krásně, Honza.